Takže vítejte u mého dalšího videa. Dneska tady máme pokračování Skyblocku. Dneska jsem tady sám na mém Skyblocku. Na takovém divném serveru. A koukám, že se nám tady už stvořily slepičky. Nechoď tam. Já si tě chci podat normálně. Já to nebýt, já být tady. To co stvoří se? Ne, nestvoří. Už jsem tady nebyl tak dlouho, tak jsem si říkal, když už jsem tady nebyl dlouho, tak budu natáčet. Počkej, slepičko, chcípni. Tak, dobrý. Hop. No, dobrý. Se omlouvám. Pokud mi nebude fungovat mikrák, tak se omlouvám. Hop. Kopem si. A pardon za minule jsem se klepou tohle videa, protože jsem mluvil poprvé. Teď už se zas tak moc nestydím jako minule. No, hurá. No, když mám 10, tak to uděláme. Když mi nevyzbyde, tak budu kopat dál, no. Tady to. Že bych to zrychlil. No, to zase ne. No to ne, zrychlení ne, protože to bych musel to udělat. Nekašlu na to, zrychlení ne. Jako, já se teď taky omlouvám, že moc nemluvím, ale to pochopíte. Hop. Oh my god. Hop. Ne, tak tohle byla škoda. Kolikže mám i slev... vlastně to já nepíšu. Myslím, že teď mám i level... Zkusím typnout, že... Tak to na 5, na 6, nebo na 4. Kašlu na to. Stejně to nemá moc cenu. No, Kašlu na to, mě už to nebaví. Tak. Máme tady nějaký uhlí? Ne, nemáme. No tak to je fakt sranda, tyjo, země. No je to fakt sranda. No ještě tady nemám stromek. No tak já jsem fakt nevůl. Kde mám asi ten strom, že by mi to? No, lidi, já to nějak vymyslím, takže já to střihnu, bude to rychlejší. Tak zatím čau. Takže jsem tady zpátky. Počkejte. What the fuck, ten blbej mikrák. Jo, jsem tady zpátky. Aj ty vole, co s tím já? Ne, pokud... Já teďko nevím, jestli mi je ten mikrák jde nebo ne. Jinak, já jsem tady zpátky. A natěžil jsem vás taky kamene. Takže teď kdybych spadl, tak bych musel nakopat. To by se mi zase nechtělo. Nebýt těch 15 cobblestoneů v trůle, tak bych asi natáčel zrovna teďkon. Nebo možná o 10 vteřin později. Takže
kdo by teda chtěl, nebo kde je můj fanoušek a chtěl by, tak by se mnou mohlo být v dalším díle Skyblocku. Jako v tomhle, já nemyslím tamtom, tak jsem jenom já a Vertugan. Já a Vertugan máme svůj, tam natáčíme jenom my dva, nebo, no my dva, nebo já, nebo on. My se tak střídáme, nebo nevím, jak se střídáme. Teď by měl natáčet on, nevím teďko, nevím. Ne, vlastně ne, počkat. Budeme natáčet oba dva. Takže kdyby se mnou chtěl, tak by mohlo být se mnou v tomhle Skyblocku. A to všechno. To všechno soutěži. Co bych si tady mohl tak udělat? A pokud bych měl 12 odběratelů, tak bych mohl natočit svůj první vlog. Pokud by se vám tohle líbilo, tak jako dávejte odběr a lajky. Pokud dáte dislajky, tak to pro mě znamená lajky. Ne, to zas ne. Už mě tohle sere. Jinak, teď budou dávat za chvilku dobrý film, takže já se budu koukat, tak asi, tak za 10 minut teda tady končím. Vždycky si stavíme. Hop, no dobrý. A chci se omluvit za to, že jsem dlouho nenatáčel, byl jsem u tety, zabiju tetu. No, pokud jste zvědaví kde, tak ve Vansdorfu. Ty volou zase. No bezva. Sakra, jsem vlastně na něco zapomněl, počkat. A jak strom? No. To tady budeme jako žít bez dřeva? No. To jsem si teda nemyslela. A kde máme dýni? Nebo tu jsme tady neměli? Já nevím prostě. Já jsem moc kouknul na moje dřívější video a co jsem tady dělal, protože teď už nevím, co jsem ani tady dělal. Asi před hodinou jsem přijel. Hodinou. No a já se konečně nažeru. Pojď. Jo, to se nažerám. Up. Tak to mi stačilo na obou. Takhle. To jsem se pochutnal. No, to je pěkný. Jo, tady je dýně. To jsem ale fakt slepej, tyjo. Dobře. Tak, dobré. No, já nevím, já bych to klidně zdelšel, ale taky na tohle musím myslet. Tak. Hopry hop. No. Tak to je teda pěkný, že jsem přišel. Takový věci. Nečekal jsem to. A co se dá dělat. A teda jsem zapomněl něco přidat.
A to už je zase noc, ach jo. Ach jo. Já chci chlast. Jako bez urážky, ale chci chlast. Ne, to je lepší ten chlast teda. Op. Ježíš, já jsem ale magor. No Dick. Dick je, čo magora jsem ještě neviděl, to jsem právě já. Hopry, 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 hop. Tak. A... nevím, to bych dal asi takhle, no. Tak. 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 Můžu tam ještě něco dát? Ne. Tak nevím, proč jsem teda dával tady tyhle do Nenechám to tam, nechám to tam. Jdu zase těžit, no. Teď si půjdu asi postavit domeček. No, jako mě to moc nebaví tady kopat, kdybych tady měl kámoš, ale já jsem si říkal, že tady budu natáčet jenom já. Ok, tak, hop, hop. Dobré. No tak. I tohle už, tak. No, tak jako lidi, teď nevím, co bych tady v tomhle Islandě dál dělal. Snad se vám toto video líbilo, pokud ano, tak lajkujte, odebírejte, pokud mi dáte dislike, tak to se omlouvám, protože já fakt nevím, co bych tady dělal. Tady nemám stromy, nemám tady, prostě tady nemám nějaký potřeby. Hlavně jako je kámen a písek, který máme dobrý. No, spíš jenom dřevo. Takže lajkujte, odebírejte. To je pro dnešek všechno, tak čau.